nebo tři krasobruslaři před ním, ale bohužel rozhodčím se na jednu stranu nelíbil a na druhou stranu doplatil skutečně na tu poměrně hloupou chybu v kombinaci, kde skočil jenom jednoduchého tulupa a to znamenalo velikou ztrátu. Průběžně vede Belgičan Jorik Hendricks, který jel hned skoro na začátku a povedlo se mu. Prostřih, který byl trošku necitlivý, ale u Švýcarů se dá pochopit, protože ukazoval švýcarského trenéra Petra Grittera, který přivedl na tento evropský šampionát italskou naději Paola Bacchiniho, 25-letého závodníka z Milána. Zkusil trojitého axla, ale končí pádem. Hudba z muzikálu Pinocchio. Luc s velkými problémy, ale za ním trojitý tulup. Trojitý Rydberger je také hodně nejistý. Tak to byl Paolo Bacchini, 16. muž posledního mistrovství Evropy a italský Pinocchio. Dnes by se měl také dostat do té finálové 24, ale ty problémy ve skocích budou hodně znát a výchozí pozice bude dost komplikovaná. Italských fanoušků je tu fanoušků spousta z Německa, z Rakouska, také samozřejmě ze Švýcarska, ale mnoho radostí zatím neprožili. Snad s výjimkou Němců včera v soutěži sportovních dvojic. Ano, byl to takový rozpačitý výkon. Moc se mu dnes nevedlo, ale je to aspoň Ital. Protože Italové si rádi vypůjčují bruslaře z jiných států. Běžné je to třeba v atletice, ale v tom krasobruslení to začíná být taky hodně napováženou. Za ně bude startovat převtělený Francouz v Itala Contesti. Předtím je dlouhá léta byl jejich hvězdou náš Karel Zelenka a teď v párech nám sebrali Ondru Hotárka, takže je to takové zvláštní, že jak mají třeba dobré tanečníky, tak v těch párových a solových kategoriích je to horší a tak si sáhnou do jiných států.
Jinak si můžeme při té další jízdě, kterou předvede německý dobrý krasobruslař Petr Liebers, si můžeme zopakovat, co vlastně krátký program mužské kategorii obsahuje, které prvky, a je to skoro nejlepší při té jízdě si to krásně uvědomit. Na rozdíl od Věčorka, kterého jsme viděli předtím, Bakýny je typem krasobrusleře, který dokáže navázat kontakt jak s rozhodčími, tak s publikem. Když se mu daří, tak je to dobré, ale přece jenom ta jeho výkonnost třeba na úroveň kontesty ho nestačí. A konec konců o tom svědčí i fakt, že nikdy ve svém životě nevyhrál seniorské mistrovství Itálie. Když jsme mluvili o Karlu Zelenkovi, je potřeba zmínit, že Karel Zelenka patří mezi krasobruslaře, kteří podobně jako Lambiel ukončili kariéru, už se věnuje trénování. Skončili mimo jiné také Slovinec Gregor Urbas nebo Němec Stefan Lindemann. Nezávodí Francouz Poncero, ale ten se možná vrátí. Nezávodí také Rus Andrej Lutaj, ale ten rovněž doufá, že se ještě vrátí a chce být opět příští rok ve skupině trenéra Mišina, ale možná, pozor, nebude bruslit za Rusko, ale za Bulharsko, o tom se uvažuje. Možná lehce překvapivé je, že se Bakýny dostal na první místo,